tohle na piču. Radek je duch, ty vole. Už budeš na pryč. Čo, oh. Vole, tohle na piču. Jo, to jsou like you, ty GTA série, jo. Je čas natočit další díl, všichni dovnitř, korty, jo. Crew. Nice, jo. Jo. Nějaký další lidi se připojili do hry. Kdo je zase hacker? Přiznejte se. No OK, mám lák jak svině. Já. No, tak. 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 Horty, pojď se sem podívat. Počkej, byste to zapli už? No. Ty krávo, kolik to bylo? Jako asi tak půl roku, když jsme to začali, tak 6. nebo 7. ne? No vole, asi. To je ale záhada. Jak to, že nám to trvalo tak dlouho? Co? Já vůbec nevím. Já vůbec nevím jako. Já fakt nevím jako to, není vtipný vůbec. Nicméně, tady to je poslední zátah na tenhle heist. A potom se zaměřím na to, že ten snížek importujem do Mexika. Výborný biznis toho bude a Trevor bude rozhodně spokojený. Což nemůžeme po kampani v singlu říct. Nicméně, podíváme se na tady místo. Je to další místo, který vyrabujeme a okrademe o snížek. A teďka se mrkneme na to, jak to uděláme. Ale kdo vidím krás nějaký hračky? Ne, Korty, dneska nebudeme krás hračky. Korty, že mi stojíš přímo v crosshairu. Ty! Nezajem. Dobře. Ježiš, co to je? Za všechny ty heisty a on si pořídí tady to. Tak když už nic jinýho. A to je náš tajný hotdogářskej tým, který je převlečený za hotdogáře a zákazníka. Jak to je další? Dobrý den, dal bych si tady tenhle ten hotdog. Takže Korty, musíme projít všechny ten intel, co jsme získali a dojít domů a tam to naplánovat. Kámo, tady to bude opravdu skvělé. Ok, jsme ready, hoši? Ne, nejsme. On se šel fakt vysrat. Korty ready. Korty ready. Korty ready. Ich bin ready. Ja. Korty, co to je za nápis na triku? Like a bitch, you my... Ne! Bazen. Jo. Co? Ty jsi mě znásilně ve křoví, pomoc. Ale... My horse? Jo, jo, můj lifeguard. Co to bylo? Co to bylo? Co? To je magické. Co? Co? Radku. Jsi zabagovaný tohle. Počkej, čekej, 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 čekej. Tak. Dobrý. Co? Radku. Ty mám po každý, při každém heistu, někomu to spadne. A tady to je ten, tady ten spot. Jedem, ležit jako Midnight Riders. Jeď, dělej, ať to fičí. Jo, přesně, jo, tak jumpy, jo. Co chceš rád? Já mám fičí. Cool, ty what? Hate stunt, jak svin. O oh, ne, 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 ne. Ty mě to vystřelil přímo k ním? Kámo, tady to hlídaj. Radku, vole. Ale jsem se kážel, jak píčka, vole. Jednou tě vidím vzadu a pak předu. To bylo velice rychle. Tak jako, stálo to za to, lidi děku.
Kdyby si mě neodpálil a já nevystřelil přímo k ním jako vibrátor do Corbyho prdele. Vůz to posral ty zase. Co? Jenem kurvy! Logitech kustřel to ta... Co? Co? Ty vole, hoře, ty kokote! Ne! Já, ale ty jsi do mě vystřelil. Já přistřelil na tu farmu, mi tam najede s tím hotronem posraně, nebo co to bylo. Ty vole, to je kokot. Drive-by je nejlepší, chlapci. Možná ne. Do pr... Zase to může Logitech. Ty vole. OK, rozjedem, ale nějak to už rozjedem, ne? Prostě už tady stříle je velký game. Ne, vole, nic nerozjíždí. Kde je ten cover? A střílejte tam granáty. Teda pokud nějaký... NE! Korty můžu na doučování fyziky, já jsem, mě se tak trošku odrazil granát od stěny. Vejdi do prdele, vole. Farmaření je zábava. Takhle se farmaření v lolku real gameplay. Ty píčo, tak to jsem ještě neviděl. Bomby všude. No to teda. Tak počkej, ještě jednou vyzkoušíme ten taky bomb launcher. Jo! Jo! Krejte mě, smrdí! To prostě musí narašovat sám, vle. Hej, Logitechu. Plevel! Backflip! Tady ten těžák dělá hovno! Nechal dokoupit raketu. Tak už jde tak 10 kroků dozadu. Ne, to je moje čtyřkolka! Nice, Korty, super. Jak už jde, kur, ty hoříš, ne? No, z tebe určitě ne. Ty vole, už jsem tě zabil, tak padni! Už to někdo dovnitř? Mají tam se. No to vidím. Ne. Běž. Spadni. Hej mi toho prdelí. Co děláš, kurz? Ne, on je znásilnil. Do prdele. No, jako na srsi. Logitechu, dovnitř. Jdeme komando, kurva. Byl takový ten řidič nákladňák. Já si říkal Grovy. Který vlastně připadává malý holčičky jako je Logitech a potom je znásilňuje. Na benzínových stanicích. Já mám takový pocit, že mluvíš ze zkušeností, ne? Jo, já mluvím ze zkušeností, že jsem tebe přepad a znásilnil, ale to si až prdne. Ne, on je znásilnil. Ty máš dobrou představu, jo. Já si myslím, že to by se to líbilo. Od tebe, no, ty vole, já to ani záhodu. Máš už ty skoku, která se to úplně napíču v hlavě. Ty vole, jdi do prdele, čuráku! Ty na míli a půl, to musíš dát. To je kokot! Ty co děláš? To je kokělák a půl. Ne? Ty seš čurák, co děláš, vole? Ty co děláš? Znásilně mě ve křoví. Zase. Kdyby ses mi nepletl pod kola. Kdybys ty vole uměl mě znal takovou věc, která se, k čemu se říká brzda, vole. No, nebo volant. Hej, cože, já jsem to rád zvednul svojí hlavou. To jsem... Ne. Máš říkat, ale já potom zajíždím. Ty vole. Ty a kurva. Jistě, Logitechu. Ty vole. Dobrý je to. Ty, Logitechu, co to je, vole, zasraný golfový vozík? Ano. Nice. Nice.
Výborně. Mám si to rozmlat. Hodit, Korty, Korty! Ty! Much as I want the O'Neill tanker sitting right here, I'm gonna empty it quick and get out of here and sell it for scrap. Okay, we're good. Get lost. I'll dump the rig. Bye. Kurtu zamával. Kurtu si rozumí. Večeru měl.